Mít stále mat, to by si přál, mít stále mat. To bude ta čočka. Tak co pak tady máme? Letáček na zvětšení penisu a co je tohle? Smutečně vám oznamujeme, že Mr. Karel Gott nedávno umřel. Proto jste zváni na jeho pohřeb, jako na tuto sobotu. Prosím, přijďte. A povídám ti, Zívku, sex s tvojí matkou byl tak divoký, že z toho skoro vznikly 4 čata. A díky blbečku za poštu, tak co tady máme? Vyúčtování, vracíme vám vaši ledvinu. A taky, on tady má poštu, taky. Hej, to je moje. A kdo by ti tak psal ty uzanej potrate? Pogřeb Karla Gota. Pogřební ústav Mrdlička. Ahoj, je tady volno. Mám velkou sračku. A záchody jsou obsazený. Jo, stejně jsem to tady posral už já. Kolik vážilo tvoje největší hovínko? Moje mělo přes 5 kilo. Moje 2,5 tuny. Tolik? Tolik nedal ani můj otec. A to je mistr těžký váhy. Jak jsi to udělal? Co? To hovínko. Jo, to jsem se hrozně zapotil. Ty brďo. To já jsem za mých mladých let dal i 5 tun hajžlovi. No jo, ale vy ho nemáte u sebe. Já jo. To je můj talisman pro štěstí. Já ho tady taky vlastně mám, počkejte. Pane bože, nepřibližuj se s ním ke mně. Pomoc! Nechápu, proč ta paní skočila z okna. To bude možná tím, že si vzal svoje hovínko do pusy. A taky si otevřel to okýnko. Já jsem to jedno udělal svůj ségře a ta je mrtvá už do dneška. Ale pořád máme spolu dobrý sexuální vztah. Žába Bartošová. A máš ty vůbec nějakou ségru, Harry? Já mám 3, ale ta 3. už je mrtvá. Ale pořád se z ní dá víc sexovat než s tou druhou, protože neodmlouvá. Wow, ty máš žábu Bartošovou. A pozor na ně, nevyskočí. Vem ju. A to je smůla, už je pod vlakem, musí nedá nic dělat. Wow, co to je? To je nějaký kouzlo. To je kartička Karla Gotta. Já už jich mám 600. On zmizel. To protože už je asi mrtvej. Zabilo ho nějaká leukémie. Jinak jsem tě ještě nepřistavil, tohle je moje sexuální myš. Hezky chundelata. Když se nudíme, tak si občas zahrajeme na jednu hru. Na schovávanou. Cože? Schovávaná. To jsem rád tak v 2. třídě. Wingardi... Zaběhla jsi mi maminka, kluci, neviděli jste jí? Taková obtloustá, trochu starší. Ne. Super. Chtěla jsi mít ty stotu, že to byla ta ženská, která vyletěla z toho vlaku. S mojí myškou hraju schovku. Ukaž mi jí schovku. A ti vytáhnu jí duhovku. Bum. Našel jsem ji. A víte, kluci, že nedávno umřel Mr. Karel Gott? Já jsem jeho velká faninka a teďka mu jedu na pohřeb. Přišel mi dopis, takže doufám, že někdo pojede se mnou. Třeba ty Brailus Reparus, ať máš oči jak bus. Ty brďo. Tomáš, že to jsi zabil moji maminku. A ty. Co jsi udělal? Já se tady vykakal. Já si říkal, co ty ten prasáký. A že to je určitě jeho. No nic z hry. Uvidíme se na pohřbu Karla Gotta. A mimochodem, doufám, že tam budeš zpívat. A jinak, fízle, máš tady zbytek kokeše. No, přesně tam. Ahoj. Pokud se vám video líbilo, nemusíte dávat like ani odběr. Inspiraci jsem čerpal z dubbing portal Amaze a toto video vzniklo za účelem akorát zjednodušit, zveselit situaci, ve které se teď nacházíme. Já osobně k panu Karlu Gottovi chovám velikou úctu a prosím, toto video neberte opravdu seriózně a ještě jednou děkuji za sledování a mějte se, ahoj. S tvojí matkou, že z toho skoro zjedeky pěti pijáčeka a prdak. Kolik vážil tvoje největší ho***o? Moje bylo přes 30 kilometrů. Já jsem dala 5. Zabila jsi mi malinklu...
trpí. Jiřina Bojdala máme jenom tla. Někdy se ví, co Bůh chystá, a že se nedají stihnout všechna místa, ale je to dobrák altruista, vždyť mi dal tebe domov přístav. A v něm si ty, celý můj svět, laskavá náruč i zběsilý let, a kolem nás hudba, jedna z těch krás, kdy po zádech běhá nám mráz. Vždyť víš, srdce nehasnou, ale může se stát tak častokrát, že začnu se bát, pak nesmíš to vzdát. Na všechny z tvých cest má jediná svítím ti dál.